mohli navázat na otázku ateismu. Na to se ptá jeden z diváků České televize 24 a odpoví Václav Bělohradský. Dobrý den, měla bych dotaz do otázek Václava Moravce. Jak to, že v Čechách byla během komunismu vymýcena víra, celkově křesťanství a ostatní, a na Slovensku to přetrvalo? Z jakého důvodu? Co bylo jiného mezi Českem a Slovenskem, když jsme v té době byli jedna země, jeden národ, jeden stát? Děkuji za odpověď. A otázku zodpoví Václav Bělohradský. No tak to je, jako kdyby se ptali, jak to, že v Itálii a ve Španělsku je katolictví silný, když to v severních zemích? Ne, no to souvisí s větším rozvojem, s větší racionalitou Česka. Tradice přežívají tam, kde se ta kritická racionalita neprosadí, kde je náboženství pouhou tradicí. Že? V Itálii se nikdo nezabývá nějakým, jestli je Bůh nebo není, nikoho to nezajímá. To je čistě tradice, jsou to zvyky a nikdo ty zvyky. A když nějaká rodina z důvodů, řekněme, morálních nechce posílat dítě na hodinu náboženství, tak to dítě pláče, protože v ostatní mají šatičky, když je nějaký to... nějaká ta, já se jak se jmenuje, když nějaký ty svátky takový mají šatičky a ona na to nemůže. Rozumíte, toto je rozměr těch, já mám dojem, že na Slovensku a na Moravě ten zvyk, ta tradice vždycky převládla. Více tradice upadají tam, kde přijde modernost. Až protože je Slovensko méně moderní než české země jsou, a není ovšem pravda, že už Československo například, vznik Československa v roce 18, pryč od Říma vedl k ostrému sporu s katolickou církví. A ti se pak za druhé republiky, že ano, postavili proti Masarykovi a jeho tradici československé, když Masaryk sám byl velmi zbožný evangelík.